Pěkný nával měli 20. května z večera v muzeu Luhačovického zálesí. Konala se tam totiž muzejní noc s bohatým programem. Muzejní noc v Luhačovicích slavíme už po páté a ten letošní rok jsme zaměřili k výstavě, která tady je od dubna otevřená a je to výstava, která se týká historie lázeňské léčby a vůbec toho, jak se v Luhačovici dřív léčilo. Jedno takové téma té výstavy tvoří také lidové léčitelství, takže my jsme si vybrali pro tento dnešní květnový večer téma lidového léčitelství, lidových zelin a bylin. A budeme tady vyprávět návštěvníkům o tom, jaké bylinky dříve lidé na zálesí používali v domácí léčbě. Ta tradice byla velice silná a velice stará, i když ona samozřejmě v průběhu doby nabalovala na sebe nejrůznější pověry od konce 19. století, také za vlastně působení lázní a lázeňských lékařů a takové osvěty cílené a zvýšeného vzdělání se postupně zase ta znalost toho lidového léčitelství začala oprošťovat od těch pověr a od těch takových prapodivných receptur a zase se dostala zpátky k té velice blízké znalosti přírody těch lidí, kteří se na venkově běžně pohybovali každý den bezprostředním kontaktu s přírodou. Nechyběla proto komentovaná prohlídka výstavy. Můžete výstavu přiblížit? Výstava bude až téměř do listopadu a chodí sem hodně lázeňských hostů, které to velice moc zajímá. A já bych velice ráda pozvala taky Luhačoviany, protože výstava je hodně zaměřená na fotografie. Máme soubor víc jak 100 překrásných fotografií z roku 1910, kdy fotograf, který se jmenoval Rudolf Brunner Dvořák, přijel sem z Prahy na pozvání akciové společnosti Lázní Luhačovských a celé léto 1910 tady vlastně fotografoval lázeňský provoz. A jsou to jak interiéry, tak exteriéry těch léčebných zařízení. A ty fotografie jsou naprosto unikátní, málo kdo je zná a my tady velkou část z nich vystavujeme, takže je to velké překvapení i pro řadu obyvatel z Luhačovic, kteří si můžou myslet, že už je nemůže nic překvapit, ale jsou tady opravdu snímky, které si myslím hodně dlouho nikdo neviděl. Nejde ale jen o fotky, že? My vystavujeme několik unikátů. Především tady máme skamenělý kmen lípy, který je 30 000 let starý, pochází vlastně z doby ledové. Přímo tady, kde my dneska stojíme, akorát o něco hlouběji, se před 30 000 lety procházeli mamuti. Elakali je právě ty slané prameny, ke kterým oni se chodili napájet. Byla to ta divá zvěř. Našel se tady při vykopávkách zlomek stoličky mamuta srstnatého, ale také stolička nosorožce srstnatého. Na letošní Luhačovické muzejní noci si lidé mohli ale také poslechnout přednášku o historii bylinkářství i o samotných bylinách. Mohli si ale i vyrobit voňavé mýdlo s použitím různých bylinek. O tom, jak můžeme sami doma využít bylinky, například pro léčebné účely, popovídala pracovnice ze Zlínského muzea Jihovýchodní Moravy. A co všechno o bylinkách se od ní návštěvníci dozvěděli? I to třeba, kde je najdou, kde ty bylinky rostou, jak je můžou použít, jak se uchovávají, protože u každé rostliny je to jiné, některé se suší, některé se dělají tinktury, mám tu i třeba smrk, z kterého se dělá výborný sirup. Já jsem se snažila vybrat to, co je teď právě teď kvete, co se dá sbírat a rostliny, které jsou takové všeobecně známé a nejsou vlastně, není možné, aby si je člověk nějak zaměnil. Takže jsem třeba vybrala kaštan koňský, to znají všichni, ale možná málo kdo ví, že z jeho květů se dá udělat výborná tinktura, výborné mazání na bolesti kloubu, na záněty žil. Pak jsem vybrala třeba bezčerný, který je sice obecně známý, ale možná taky neúplně doceňovaný. Z jeho květů se dá udělat výborná limonáda na popíjení, ale sušený je dobrý třeba při chřipce, nachlazení, při horečkách, je protizánětlivý. Pak tam mám třeba hluchavku, různé druhy hluchavé, které se dají sbírat, břízu bílou, které se používá listí na tinkturu, která je výborná na močové cesty, problémy s ledvinami.